Čau lidi, my teďka dneska budeme hrát s kámošem, tady je parkour, nevšimejte si, jak vypadá. Napíšu pozdrav. A ta hra se jmenuje Roblox. Ahoj lidi, jsem. No co jsi? Jsi zvíře nebo? Ne, nic nevidíte. Tak od koho? Kámoš, no to je jedno. Jo, Among Us Spy, to je moje jméno v Robloxu. Tak jo, nevím, jak dlouho bude dlouhý video. Musíme to celý dokončit, jo? Takový triček. Dobrý. What? To nemusíte skákat? Halo? To nemusíte skákat. Tak divný. Hej, a jestli si myslíte, že tohle je můj kámoš, ten přede mnou, tak to není on, to je nějaký divný typek, který ho si kopíruje. Ta fialová kostra je on. Zatím jim bonbony. A jestli chcete, aby ještě jednou byl youtuber, no jako začátečnicí youtuber jako já, začal, no tak on taky, no tak můžete mu dát odběr, jmenuje se Agent Sušenka a mě taky samozřejmě, likes, za každý odběr. Když mi dáte odběr, bude navíc odběr, tak můžete napsat do komentářů hru, kterou chcete, aby jsme zahráli v Robloxu a my ji zahrajeme a někoho vylosujeme prostě. A po každém to budeme tu hru. Samozřejmě někdy vás vybereme, ale bude to možná za chvilku, protože nás nikdo skoro nesleduje. No to je jedno. Škoda, no, že nás nikdo nesleduje, ale to je jedno. Tak jo. Jdeme, no. Už to za chvilku dáme asi. A potom budeme... Co tam je? A kam jdeme vlastně? What? Jo, tam je nějaký obří lucky block. Tak to jo. No, jinak. Jo, dneska ve škole byl alarm, akorát, že to jsme jenom cvičili, jak bychom utíkali. A já myslel, že to fakt hoří ve škole s kámošem. A my jsme se radovali, ale potom jsem řekl paní učitelce, že nemám mobil, že ho mám v aktovce nahoře. A tak já jsem byl úplně smutný, ale ještě, že nehořelo doopravdy. Ach jo. Jo, aha, to mizí. Tak už tam budem? Jo, za chvilku. Co napsal? O lidi, nevím, jestli tohle vydám. Možná jo. A taky možná ne. Kde je? No umřel. My jsme asi ani jednou neumřeli teďka, ne? To je dobrý.
My jsme ani jednou neumřeli. Ta týpka tady si to neumí, ten parkour, jenom koukej, to nespadneš prostě. To je tak udělaný. Můžu i takhle klidně stát, koukej. Koukejte. Bez takto. Tak dobře, teďka jsem spadla. První smrt. No, nevím, já to nepočítám. Napište mi, když tak, kolik tam bylo smrtí. No. No, to bude docela dlouhý. Ještě. Zase to udělali, že můžeš i stát tady. Já to tady projdu. Prostě, proč tohle dělají? Druhá smrt. Ale to byl jen, ne, to se nepočítá, jo? OK? Ty vado, už jenom 10, ne 12, už 11. A teďka už jenom 10. To bude jak po masle, jo. Kde je? Co dělá? Jo, napsal mi asi dejte mu odběr. No, tak to byste měli dát. No, nemusíte samozřejmě, ale můžete, jestli chcete. Nic to nestojí, nic mi to nedá. Nic mi to nedá, ani like mi nic nevydělá. To je z reklam, ale to u mých videí nejsou reklamy, protože jsem prostě nechtěl, aby mi dávali peníze. A udělal jsem to, abyste si nemuseli kupovat YouTube Premium. Tak dobře, už to máme za 5 levelů. Hele, a teď když budu dělat divný, prostě budu se chovat divně, tak se nudím. Pomoc. Hele, nekopíruj. Kámo. Nekopíruj, nepadej jako já. Dobrý. A už jenom jeden level a co je tady? To je všechno? To si ještě zahraju. Hele, tak to ještě počkáme, to ještě dáme ještě druhý obě. Nebo, hele, to je jedno. 30. 100. Co to je? Tak dobře. Co je tohle? Ne, prosím, ať mě to nepadne. Ale, tak. Tohle jsem vždycky měl rád. Vezmu si červenou. Pím. To jsem měl prostě jako malej. Vždycky rád. Jestli nevíte, no což nevíte vůbec, já hraju Roblox už od mých 3 let, jo. A jako baví mě. Ale už není jako dřív. Dřív byl dobrý. Já si připadám jako nějaký drak, že to je. Teďka se spadne. Jo, to je. Prostě Roblox byl dobrý. Jo, tak zatím čus.